Když jste to pamatuju, tak jste se ptala na nějaké usnesení. Úkol, ten, ta městská část to nemá titulu statutu jako svěřený, že ho nebude dělat, jo, ona ho udělá, přesto odsouhlasí ho, takže já napíšu, že teda si myslím, že to špatně a dám to na magistra. Magistra něco, kontrolní výbor, je to tak, kontrolní výbor magistrátu, jo, a když s tím se ne, tak on rozhodne, on podle vyhodnotí jako rozhodnutím řekne, že teda se to nestalo, jo, což je běžný. A potom, kdo kontroluje ten druhý stupeň toho magistrátu? Ministerstvo vnitra nebo kdo? Ministerstvo financí. Financí. Když se to říkal, to káží, to může být tři ministerstva. Je to záleží, co to je konkrétní, co se to týká. No, já jsem žádný vyšší peníze. Takhle ta kontrola, kterou provádí magistrát, ta není nároková, ta se zahajuje na podnět. A pokud se zahájí, tak je uzavřená nějakým rozhodnutím. To rozhodnutí, které z toho vzejde, tak by bylo teoreticky napadnutelné ve správním soudnictví. Takže určitá další stupeň té kontroly tam možné je, ale to se nemusí stát vůbec. Jo? No, ale další orgán, který by překontroloval to rozhodnutí jakoby z hlediska jakoby správního. Tak už podle mě není. Jako. Jestli se teoreticky mluvil o tom, že teda napadnout soudně, tak samozřejmě, ale musela byste tam jakoby prokázat, že to bylo, že jste tím byla dotčena vy osobně. Abyste to, no, tak je to jakoby velmi teoretická možnost pouze. Ten soud. No. Já konkrétně mě se jedná o to, že městská část Šeberov nemá vlastně ve statutu svěřenou, že může nakupovat pozemky, že může poskytovat půjčky, jako prostě nějakým vytvořeným společnostem, a ona poskytuje prostě milionové půjčky prostě nějaké družstvu, jo, prostě, který jakoby založí a pak už tam to není, jo, a takhle. A takže když já napíšu, že si myslím, že ten úkol nebyl svěřen, jo, prostě s tím statutem, tak se nic neděje, protože to nikoho vlastně moc zase tak nezajímá asi. Já jenom na to zkusím reagovat, to jste na tom ještě dobře. U nás je rozhodnutí dokonce o darech 5milionových SVJčkům vybraným, aby si mohli opravit dům, takže tady jsme došli zase ještě dál, ale já, co se týče možnosti toho odvolání, já jsem právě řešil s kontrolním odborem magistrátu a paralelně s ministerstvem vnitra, se správním odborem, právě problematiku toho, jestli je nějakým způsobem omezený počet placených, uvolněných zastupitelů, placených poradců a všech těch dalších trafikantů. Z ministerstva vnitra mi právě odpověděli, že to není v jejich kompetenci, že to je v kompetenci magistrátu hlavního města Prahy, a magistrát hlavního města Prahy mi odpověděl, že vyhláška, zákon nic takového neřeší, že to je zcela na libovůli městských částí. A já chci zase dojít k tomu a tady právě apelovat na kolegy z Transparency v tom tlaku, že asi opravdu tady v České republice, pokud všechny věci nebudou jasně a přesně specifikovány v zákonu, tak prostě to nebude fungovat, a speciálně ty veřejné zakázky, protože tam prostě pokud nebude v zákonu přesně definovaný, jak se mají ty veřejné zakázky uveřejňovat, jak o nich má městská část informovat, tak prostě ten folklor těch radnic je ohromný, a když si vezmete, tady jde o 4 miliardy a ty 4 miliardy stojí za to, aby ten výběr těch firm, ke kterým ty 4 miliardy půjdou, aby byl nějakým způsobem maskovaný. A takový ty kladný příklady, které se už začínají objevovat, ty ostrůvky pozitivní deviace,
pak online postup, jak ta veřejná zakázka probíhá, včetně všech fakturací až po konečné vyhodnocení. Existují dokonce městské části, které mají na webu, a to tady pro pana kolegu Kvítka, transparentní účty, všechny účty městských částí, transparentní online, tam naskakují faktury, včetně odkliku na věcní plnění. A dokonce, a to jsem se teda osobně skutečně díval, v Černošicích pan starosta Kořínek má uveden svůj diář, kam zpětně jeden den, teda jenom se zpožděním, uvádí veškeré svoje schůzky, které měl s lidmi mimo úřad. Jo. Takže samozřejmě možné je všechno, ale pokud nebude striktně uvedeno v zákonu, co je povinnost, tak prostě, jestliže se najde někde na radnici takové společení, jako se najde tady, tak prostě malá skupina lidí může víceméně tu městskou část naprosto zlikvidovat. Já bych ještě malou poznámku k tomu vašemu problému. Vy jste totiž mluvila asi nějaký majetkoprávní úkony, které vlastně... Tak podle mě v případě, když by to nebylo svěřeno tím statutem, tak v podstatě ten úkon by mohl být neplatný, ale opět, abyste mohla jakoby tu neplatnost napadat, tak byste na to musela mít jakoby nějaký osobní zájem. To znamená... Osobní, to není veřejný, tam nejde použít ten paragraf veřejný zájem, napadnout to... Ne, kdybyste chtěla u soudu žalobu napadnout třeba tu neplatnost toho úkonu, tak byste tam musela být nějak osobně zainteresovaná. No já platím ty daně, ne? Jako prostě, no. To máte sice pravdu, to je velmi silný osobní zájem, ale jako ve vztahu k tomu konkrétnímu případu by tam musel být ještě už než jenom ty daně. Když se na tady využijí nějaké podání na ministerstvo vnitra, na ten odbor kontroly. No, nebo takhle, ještě se můžu zeptat zkušenosti, nebo ještě by mě zajímalo, městská část, a to mají ale všechny městské části, že jde statutem daný, že vlastně nemohou zahajovat investiční akce, které nebyly předtím rozpočtovány, jako nebyly schváleny rozpočtovány. A v případě, když se stane tenhle ten úkon, jako prostě a ta městská část to zahájí, jo? To je postižitelné, jako kdo, jako prostě, no? Jako tam není ten zákon, ten statut nic, jako on neřeší prostě, co se stane, jo, jako, když se to udělá. Je pravda, že v řadě těch předpisů, v řadě věcí prostě chybí ty sankce a kromě maximálně nějakého finančního postihu, tak tam není jakoby možnost nic jako... Já jsem si minulé období zvěžovala, že nějak na informaci v Česku, že mi nějak špatně vyřídili, že mi tam vyúčtovali ty peníze, dala jsem to na magistrát tedy řekl, že opravdu, že mi to špatně udělali, jako prostě, pak jsem přišla na radnici, donesla jsem jim to a pan tajemník mi říká, no a co chcete? No nějak mi snad, tak vám řekli, že těch 100 korun, my máte vrátit, ne? Dobře, já se v tom přeruším, protože to je úplně jiná záležitost. Ta složitka rady, které zabíhal do velkých detailů. A když vám špatně vyřídí žádost informace, tak samozřejmě nemůžete postihovat, nemůžete postihovat toho úředníka, že to udělal. Že to ne, udělal. Ne, on mi říká, tak já vám to teda vytáhnu stovku, a kdyby to vydávat v kapse. Já myslím, že tohle je velmi konkrétní debata a že ji můžeme nechat třeba po té besedě, kdybyste chtěla, ale... Já jsem ještě chtěl se zmínit k tomu, co říkal, k trestnímu oznámení. Samozřejmě, že to, co jste popsal krásně, se stává. Jakoby to nejefektivnější způsob, jak něco zamést pod koberec, je to prostě přidělit místnímu pochůzkáři, který má dvě bezesné noci a pak to odloží. Tady snad jako můžeme pomoct tím, že prostě ta informace přijde na kvalitního státního zástupce, který potom si může nechat z titulu své funkce dokladovat od policie, co se děje. Mimochodem, jestli jste zaznamenali v rozdělovacích prostředcích takový ten ping-pong mezi policií a státním zastupitelstvím, tak to bylo právě o těch případech, které policie odkládá a tak ten státní zástupce si o tom vůbec nedoví. Takže jakoby zase snad jakoby státní zastupitelství teďka velmi tlačí na to, aby tyhle případy bylo jich co nejméně a tam, kde se odloží velký případ na základě vlastně žádných úkonů,
aby za to byli ti příslušní policisté potrestáni, ale jakoby prevence se dá využít prostě některé kanály, které máme, takže se zkuste obrátit. Teď ještě jsem viděl, myslím, jo, tady a pak myslím, že vzadu se někdo hlásil. Jo, prosím.